No a v tuto chvíli už mi dovolte, abych přivítal technického poradce společnosti Wienerberger, Robert Blecha, který bude hovořit o cihle plněné vatou a vodou. Ještě jednou dobrý den. Jmenuji se Robert Blecha a pracuji jako technický poradce ve společnosti Wienerberger. Dnešní téma, které jsme pro vás připravili, je nejčastější dotaz, který padá v souvislosti s cihlou plněnou vatou. Ta cihla plněná vatou se odborně označuje T-profi, pokud byste se s tím setkali, tak abyste věděli. Je to ta cihla, kterou můžete vidět tamhle na prvním banneru. V rámci této prezentace bych vám řekl několik slov o té vatě, kterou to plníme. A dále, jako zodpovězení na ty otázky, jsme připravili několik zkoušek, které simulovaly průběh stavby a které by na otázku, co udělá voda, když se dostane do této cihly, měly zodpovědět. Tak, za začátku taková krátká rekapitulace, velice rychlá. Tyto cihly jsou určené pro obvodové zdivo. Vyrábějí se v tloušťkách 30 až 50 cm. A když se podíváme na tuto tabulku, tento graf, tak všechny tyto tloušťky se vejdou pod doporučenou hodnotou normy. To znamená, že tyto cihly nejsou určené pro dodatečné zateplení. Sami o sobě už splňují požadavky pro nízkoenergetické a také i pro pasivní domy. Tak a teď pojďme k té základní otázce cihla a voda. Tady vidíte fotku. Když naléte vodu na tu vatu, kterou to plníme, tak ta voda se nevsákne. Je to proto, že ta vata je hydrofobizovaná. Hydrofobizovaná znamená odpuzující vodu, nikoliv nenasákavá. Ta vata je dále nehořlavá, má samozřejmě vynikající tepelně izolační i akustické vlastnosti. Důležité je difuzně otevřená. V rámci té cihly není žádná difuzní bariéra, to znamená, že vodní pára může bez problémů proudit skrz konstrukci. Další důležitá vlastnost je rozměrově stabilní. Ta vata při zabudování v podstatě nepůsobí na ní žádný vliv, který by změnil její tvar, velikost, ta vata nesesedá a tak dále. A v neposlední řadě dnes již máme samozřejmě průmyslovou výrobu, takže ty cihly se vyrábí průmyslově, nikoliv manuálně. Pojďme k těm zkouškám. První zkouška, kterou jsme provedli, tak simulovala louži. Může se stát, cihly přijdou na stavbu, zední se rozbalí paletu, poskládají na desku a zaprší. Proto jsme ty cihly ponořili do vody. Ta hladina té vody byla zhruba 3 cm a nechali jsme je tam 72 hodin. Tady na té fotce vidíte kapilární zlínání, které v keramice funguje. Stačí, aby ta cihla byla trošičku ponořená a už nasákává vodu. Po 72 hodinách ta keramika byla mokrá, ale tady vidíte spodek té vaty. V té vatě žádné kapilární zlínání nefunguje. Ta vata byla mokrá, pouze ty 3 cm, které jsou. Jak to bylo s vysycháním? Tu cihlu jsme potom nechali vyschnout a průběžně jsme měřili, odebírali jsme zvlášť vatu, zvlášť cihlu a měřili jsme nasákavost. A vidíte, na původní hmotnost, kterou ta cihla měla, jsme se dostali řádově po 21 dnech. Z této zkoušky keramika je nasáknutá, vata pouze do výšky hladiny vody, ale zhruba do jednoho měsíce je ta cihla zpátky suchá. Nutno říct, že tento případ na té stavbě sice nastane, ale většinou tuhle cihlu ty lidi nezabudují. Pokud je mokrá, tak spíš použijou ty suché cihly. Proto jsme udělali druhou zkoušku, která už více simuluje ten reálný stav na té stavbě. Postavili jsme takovouto simulaci obvodové stěny, zaizolovali jsme ten vnitřek. Je to, jak vidíte, do maltového lože a zhruba do té výšky toho maltového lože, do těch 3 cm, jsme napustili vodu. Vytvořili jsme takový bazének,
Je to v podstatě simulace, když postavíte obvodové zdivo a zaprší na desku. Ta deska není nikdy rovná, ta voda se vám někam stáhne, to znamená, že se snaží smáčet to obvodové zdivo. Tady opět vidíte průběh. Vidíte, že kapilární vzlínání u těch cel, které jsou přímo atakovány tou vodou, tak je větší než u těch rohových. Zhruba v těchto místech byly cihly, které jsme měřili. A toto zase opět po těch 72 hodinách je spodní strana té vaty. Vidíte, že v tomto případě už ta vata byla téměř suchá. Je to dáno tou hydrofobizací. I když je ta keramika mokrá, tak ta vata tou svou hydrofobizací nepřijme tu vodu z té keramiky. Toto je tedy v podstatě vlhkost, která nasákla ta keramika a opět vidíte, zhruba 21 až 30 dní trvá, než ta cihla dokáže zpětně vysnout na původní hmotnost. Tady je to shrnuto. Důležité je tohle, že voda nasákne pouze do té keramiky. Toto byla ta voda ze spoda. Proč je to důležité? Je vidět tady na těch dvou detailech soklu. Ten detail soklu, toto je nejčastější řešení, kdy první řada soklu je z tenčí cihly, tak aby šla hydroizolace vytáhnout do té výšky, do které by se měla, to znamená 30 cm na upravený terén. A tento detail je lepší v tom, že si můžete přikrýt tu hydroizolaci, zároveň si ji ochráníte a vytvoříte si prostor pro povrchovou úpravu toho soklu. Na základě těch zkoušek, které jsme provedli, tak abychom odstranili to, co můžete vidět často na stavbách, mokrou první řadu. Tady je příklad z realizace. To znamená, že pokud bude smáčená, tak tady ta první řada bude mokrá. Zde je prostor pro vytažení té hydroizolace. Tak jsme udělali takzvanou cihlu soklovou. Ta cihla soklová se liší od běžných cihel pouze v tom, že tak, jak je vidět tady a tady na té fotce, je v dolní části impregnována. Je impregnována pouze ta keramika. To vychází z těch zkoušek, které jsem vám tady ukázal před chvílí. Ta vata bude smáčená pouze do výšky hladiny vody, ale pokud nebude přímo stát ve vodě, tak ta vata bude suchá. To znamená, tím úkolem u té soklové cihly bylo ochránit tu keramiku, aby se nezvyšovala hmotnost té cihly nasáknutím pouze té keramiky. Tuto zkoušku můžete vidět na našem stánku v hale číslo 1, kde máme ty soklové cihly takto už týden ponořeny ve vodě a vypadají stejně jako na té fotce, to znamená bez jakékoliv vlhkosti. Toto je ta reálná situace na stavbě. Jak jsem říkal, postaví se obvodové stěny, zaprší, voda se stáhne do nějakého rohu, protože deska není nikdy absolutně rovná. A tato hydrofobizace, kterou tady vidíte, tak zabrání tomu, aby ta první řada byla mokrá. To byla ta voda ze spodu. Teď se dostáváme, co když do té cihly naprší. Třetí zkouška, cihla na dešti, nám v podstatě ukázala oba dva ty problémy. Cihly jsme nechali na poměrně silném dešti. Zde vidíte zase průběh kapilárního zlínání v té keramice. Ale co se stalo s tou vatou? Toto je horní část vaty, toto je ta spodní. Vidíte, že ta spodní část té vaty je namáhána výrazně více než ta horní. Respektive, jinak řečeno, když bude pršet do té cihly, tak ta hydrofobizace zajistí, že ta voda, ten déšť, steče v první řadě do té keramiky, ale pokud ta cihla bude stát dlouži, tak samozřejmě ta vata nasákne. Tato zkouška byla zaměřena na to, co se stane a jak dlouho bude vysychat cihla, pokud se takto namočená zabuduje do zdiva. Udělali jsme dvě stavbičky, jednu krytou pod střechou, druhou jsme nechali na dešti a pouze jsme zakryli horní část. Ten fragment pod střechou, vidíte,
poměrně rychlý náběh vysychání a zhruba v této části, zhruba 2 měsíce od zabudování té cihly do stavbičky, byla vata úplně suchá. Dalších 14 dní zhruba trvalo, než se dostala ta cihla na původní procento hmotnosti. Na volném prostranství se ten graf liší v tomto místě, a to je déšť. Ve chvíli, kdy do toho opět zaprší, tak v podstatě se zvyšuje vlhkost té cihly. Zde je to shrnuto přibližně stejné množství vody. Důležité je, že ten proces vysychání začíná okamžitě po tom, co tu cihlu zabudujete. Je to dáno tím, že tam není doopravdy žádná difuzní bariéra, která by tomu bránila. A ani omítka, která by se na to udělala, tak tu difuzní bariéru nevytváří. 1 až 2 měsíce trvá, než ta vata vyschne. Toto jsou důležité údaje vlastně pro omítky, protože jako povrch, respektive podklad pod omítku, musí mít určitou vlhkost a tady ji dosáhnete zhruba po 2 měsících, pokud vám do té cihly naprší. Upřímně řečeno, pokud by na mojí stavbě zedník zabudoval takovou tu cihlu, tak bych na něj asi nebyl příliš slušný, takže nemělo by se to stát, aby takhle mokrá cihla tam byla. Ale může se stát něco jiného. Může se stát tohle, kdy se vyzdí část diva a v tu chvíli naprší. Zakrytí té stavby trvá určitý čas. To znamená, že může se stát, že přijde déšť v nevhodnou chvíli. Toto je poslední čtvrtá zkouška, kterou bych vám chtěl tady ukázat. Ten úhrn srážek byl tady menší, nebyl to úplný, řekněme, velký liák, byla to taková přehánka, ale byla dostatečná k tomu, abychom tu zkoušku mohli vyhodnotit. Zde vidíte opět, tu cihlu je uprostřed té stavbičky. Nutno říct, že to bylo na sucho, abychom to vždycky mohli rozebrat, cihlu změřit, zvážit a opět postavit zpátky. Zakrytí těch cihel, vidíte, že pokud bude nedostatečné, tak pořád bude docházet k nějakému smáčení těch bočních částí. A zde vidíte to, co se může stát, pokud třeba nepoužijete ty soklové cihly. Zapršelo, ale tato vlhkost není od deště ze zhora, ale od té vody, která stojí na té základové desce. Ten průběh vysychání, vidíte opět, ovlivnil déšť. Cihla vysychala, zaprší, malinko se to zvedne, ale potom opět probíhá ten proces vysychání cihly. A zhruba po měsíci v tomto případě ta vata v té cihle, která byla krytá horní i spodní řadou, suchá. V těch závěrech z té zkoušky si všimněte, že ten proces vysychání závisí na počáteční vlhkosti. V těch prvních grafech, kdy ta cihla byla úplně mokrá, tak ten proces vysychání nabíhal rychle a když se k tomu zkusím rychle vrátit, vidíte, ta křivka byla strmá. Ve chvíli, kdy zaprší pouze a ani ta keramika není celá mokrá, tak ten průběh toho vysychání není tak strmý. Čím vyšší vlhkost té cihle bude, tím rychleji to začne vysychat, ale doba toho vysychání je u obou případů téměř stejná, 1 až 2 měsíce. A ještě si povšimněte této poslední věty. Paradoxně, tím jak ta keramika je nasákavá, tak ona pomáhá vysušovat tu vatu. Na začátku jsem říkal, že ta vata je hydrofobizovaná, to znamená, že si nebere vlhkost. Když je mokrá keramika, tak jak bylo viděno na té druhé zkoušce, ta keramika nepředala tu vlhkost do té vaty. Ale pokud je z nějakého důvodu už mokrá ta vata, ta keramika vysychá rychleji a odebírá tu vlhkost i z té minerální vaty. A protože opět tam není žádná difuzní bariéra, dokáže se to všechno vypařit ven. S tím možná souvisí ještě jedna poznámka. Nesmíte tu difuzní bariéru následně tou omítkou z něčku vytvořit.
To znamená, akrylátové omítky jsou nevhodné tady pro ten typ cihly. Musí to být omítka, která má nízký difuzní odpor. Z těch zkoušek vyplývá, že i když vám do těch cihel naprší, i když se stane, že ty zednice zabudují cihlu, která není úplně suchá, tak ta cihla dokáže vyschnout. Dokáže vyschnout za 1 až 2 měsíce, tak jak bylo z těch zkoušek vidět. Nicméně to pravidlo zakrývat tu řadu, kterou se vyzdí, než jdou domů, tak to zakryjí, výrazně dokáže urychlit tu stavbu. Není to fatální, když to nezakryjí, ale výrazně to tu stavbu dokáže zrychlit. K tomu zakrytí stačí, tak jak je vidět tady, áčková lepenka, prkno. Využívají se ty folie, kterými jsou baleny cihly. Můžete mít lepenku, cokoliv, co zajistí, aby do té cihly nenapršelo. A toto platí u všech cihel. Nejenom u těch plněných vatou, ale i u těch neplněných, klasicky děrovaných. Co říct závěrem, keramika a voda není problém. Keramika je nasákavá, ale dokáže velice rychle tu vodu ze sebe dostat. Ochrana cihel a zdiva, tak jak jsem říkal, zbytečné zdržení. Je to nejjednodušší, co ty lidi na té stavbě můžou udělat, pokud jsou aspoň trochu zodpovědní. Toto je důležité. Možná jsem to ještě nezmínil. Pokud ta vata navlhne nebo bude mokrá, tak od výrobce vaty, z jeho dlouholetých zkušeností, pokud ta vata vyschne, tak ty vlastnosti se nemění. Ta vata vysychá podstatně rychleji. Pomáhá tomu ta keramika, která odsává tu vlhkost té minerální vaty. Proto jsme tento systém zvolili. Jsou to oba přírodní materiály, které se i z tohoto pohledu výborně doplňují. Jak bylo vidět z té třetí zkoušky, ta voda ze spoda je výrazně horší než ta, která naprší, to znamená ze zhora. Proto doporučujeme řešit sokl pomocí těch cihel, které jsou impregnovány. A jak jsem říkal, pokud se cihly nezakryjí, zaprší do toho, není to pro tu stavbu fatální, ale pouze to dokáže zdržet tu stavbu. Tak a to je vše. Já vám děkuji za pozornost. Pokud byste měli nějaké dotazy, budu přítomen tady v předsálí. Případně se můžete přijít podívat na oba dva typy cihel našeho stánku, ale číslo 1. Děkuji za pozornost.